měsíc volná, placenýho, ve vzduchu. No, kdo by to nedělal, že jo? A je to hrozná legrace, my jsme to zkoušeli třeba v hospodě mluvit, objednávali jsme si minulý týden, trénoval jsem to pečlivě ve vaně, na záchodě, všude. Zkuste si to schválně, až budete někde s kamarádama, hrát tuhle tu hru, měnit za ne a obráceně, a kdo pokazí, musí platit, anebo pije panáka. Nejvíc to je. Nejvíc. Tak pozor, on air, jdeme do eteru. Posloucháte Evropu 2, za chvilku už dmešmí 17. hodina, znak si na muziky Evropy 2, Bruno Mars, Bemasi Bros, ovšem, teď Movimky má DVD, tady jsou, Evropa 2. Jo, a jsem měsíci volná zase blíž.